Jako fóry o Moravákách, jo? Jo. Dobře, tak v Brně, v Rondu, boxerský zápas. Brňák s Pražákem samozřejmě. A hned po prvním kole Brňák leží v provazech. Monokla, krev z pusy, přiběhne reportér. Tak jaké jste měl první kolo? Až byl to takový bledě modrý favorit s beranama a s přihazovačka. Na Silvestra takhle doprovází kluk holku domů z diskotéky. Přijdou před barák, frér se takhle převozeď kolem ní a říká, já tě ještě domů nepustím, pojď, zajdem tady ještě někam do křoví a co? A ona to ne. Ne, tak jenom si zašukáme. Neblbně, pojď. Ne, fakt ne. Nech se přemlouvat. Ne, opravdu ne. Ne, už se rozsvítí v baráku, přiběhne malý kluk. Táta ti vzkazuje, že už máte jí čukat, hlavně dělá tu pazouru z toho zvonku. Do tramvaje nastoupí stará babička v oholi a teď vidí, na ty jedný židli sedí mladý kluk, MP3 v uších a... Ona k němu přijde a... Mladíku, nechcete si stoupnout? A on... To znám, ty vole, já si stoupnu a ty si sedneš, ty vole. Paní přemýšlí, čím by udělala radost manželovi k narozeninám. Říká, co já mu dám, teď všechno má. Teď podnikatel, tak si koupí, co potřebujete. Já už vím. On měl rád Bridget Bardot vždycky. A já chci stejně kérku nějakou, tak zajde do tetovacího salonu a říká, já bych chtěla na každou půlku, kdybyste mi vytetoval písmeno B, jako Bridget Bardot. Jo, to není problém. Když to tam vytetuje, ona přijde domů, v předsíni sundá bombardáky. Vystrčí na něj ten diferák a... Frér kouká na fotbal a koukne do té předsíně a... Počkej, kdo je Bob? V cirkusu přijde ředitel cirkusu a říká, dámy a pánovi, závěrečné číslo vyžaduje absolutní klid. Nesmí nikdo zakašlat, zašustit ničím, absolutní ticho, aby trik vyšel. Prosím, tmu, tma jak v prdeli. Jenom kužel světla, takový malinký, a přijde chlap ze židlí a ze svíčkou, sedne si uprostřed té manéže, rozepne kalhoty a začne si tam drandit Karla. V první řadě nějaká babička. Ježiši Kriste, a on, moment, on tady někdo je.